Labky připraveny do akce, Rajdre, pane. Prachnádový expres z nějakého důvodu jen projel stanicí. Musíme ho dohonit a zjistit, proč nezastavil. Takže na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tamhle je připravená Sky. Jasně, Rajdre. Rocky, zapni rentgen a podívej se dovnitř lokomotivy. Jasně, Rajdre. Na palubě nikdo není. Není divu, že se ten vlak řídí jako šílený. Nikdo ho neřídí. Rajdre, zahajuji pátrání po ztracených cestujících. A vidíš něco, Sky? Přede mnou něco je. Našla jsem cestující, schovali se v chatě. Ale prachnáda odpoukla pár balvanů a ty zatrasili vchod do té malé chatky. Jsou to prachové víry, jako malá prachová tornáda. Ta tornáda jsou vážně silná. Rable, až tam dorazíme, vyrazíš s manipulátorem a odsuneš ty balvany z cesty, aby mohli cestující bezpečí na palubu tlapkátoru. Jdu na to! Ajaj! Ne! Tak jdeme! Jen se nestrkejte, prosím. Prachnádový expres si může dát další hladkou jízdu. Moc ti děkuju, Rocky. Děkuju, Rajdre. I tlapky, že jste mi zachránili vlak. Žádný problém. Jen pamatujte, když s vámi něco příště zatočí, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre. Pane, děkuju. Musíme zachránit stegosaura uvízlého v jámě. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Nasadíš si na vůz nabírák a s tím stromem pohneš. A taky potřebuju Rexe. Ty vezmeš dinodrapák a posuneš ten druhý strom. S velkou dinoradostí! A Sky. Až odsunou stromy, spustíš se s letadlem a vyneseš stegosaura z jámy. Do oblak a ještě dál! Bezva, odvážné tlapky už se ženou! Za chvíli budeme u malého stegosaura. Už jen malý kousek. Tady! Jsem tak ráda, že jste tady. Procek je tam beznadějně uvízlý. To bylo jeho jazykem. Vydrž, kamaráde, dostaneme tě ven. Dobře, Rocky, Rexy, odvalte stromy. Jasně! Dinodrapák! Raz, dva, tři, teď! To je spolupráce, tlapky. Tak jo, Sky, je čas ho vytáhnout ven. A postroj! Ty to zvládneš, jenom se pořádně připrav. To je ono. A je to! Výborně, Rexy. Sky, vytáhni ho. Zibiš. Teď už jen najít místo, kam ho spustím. Hele, kdo našel mamku? Paní starostko? Rajdre, klíč od města byl ukraden. Paní starostko, chci nahlásit krádež koláčů. A tisíčáci vykradli plášť. A taky muzeum. Rajdre, co budeme dělat? Můžete prosím spolu se svědky popsat ta úniková vozidla? Vypadaly jako vaše tlapmobily. Přijdeme tomu na kloub. Žádný ztracený klíč neodolá naší tlapce. Naším úkolem je podezřelého okamžitě zastavit. Použil klíč, aby se dostal dovnitř a naše vozítko, aby uprchl. Ten, kdo má klíč, musí komunikovat s tím, kdo jezdí našimi vozítky. Zkusím to spojení zachytit. Ahoj všem tlapmobilům. Sejdeme se na tajném místě za městem. To je Sid Swashbuckle. Tudy. Musíme se vypařit. Jen bys nás zdržoval, krabíku.
Je, pořád mám tohle. Vrátím se a příště si vezmu úplně všechno. Zuma, zastav je. Paf, paf, vypálit hák. Přišli jsme o loď. Ale pořád máme klíč. Kam se poděl? Děkuju, Rajdre. Děkuju, Tlapky. Nemáte zač. Pamatujte, kdykoliv vás chtějí piráti okrást, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Hav-Hav klan uvízl i s paní starostkou v autobusu na Twisty Top Mesa. Starostka s turisty tam zůstali uvěznění. Na tuhle misi budu potřebovat Vildu. Super, jsem připraven na divokou jízdu. A Rabla. Rabl, už se motožene. Bezva, odvážné Tlapky už se ženou. O, Rajdre, jsem tak ráda, že jste tady. Přišli jsme na pomoc. Rable, začni odklízet cestu. Můžeš se spolehnout. Mňau, super rychlý pohon. Mňau, klubíčkový odpalovat. Jú, to je pro vás. Vždycky jsem chtěl dělat pro vás ochotce. Nepotřebuju, aby mě ti dobráci zachraňovali. Obzvlášť ne kočka. Hav-Kepe, bude lepší, když... Hav-Hav klan miluje nebezpečí. Vildo, nad tím autobusem získáme kontrolu. Rabl se snaží včas odklidit tu kamennou stěnu. Vytáhnout hroty. Je po další motorce. Mňau! Připrav se. Rychle, Rable. Měl bych nápad. Rampa. Udělal rampu. Mňau. Juchu. Rajdre, Vildo, mototlapky, díky, že jste zachránili den. Když váš autobus přepadnou motorkáři, stačí štěknout o pomoc. Mocné Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli, Tlapky. Zdá se, že ve městě je padouch. Nevíme, kdo to je, ale za to víme, že má super schopnosti. Teda, ať je to kdokoliv, je super rychlý. A super silný. Na tuhle misi budu potřebovat mocného Rabla. S pomocí své super síly zkusíš narovnat koleje. A mocného Rockyho. Vezmeš mocné nářadí a dáš ty koleje zpátky dohromady. Bezva, mocné Tlapky už se ženou. Co ten syčák udělal s těmi kolejemi? Nic, co bych neuměl spravit. Hayley Dailyová je na místě i na vašich obrazovkách. Hlásím se živě z kolejiště. A je, vlak je blíž, než jsme mysleli. Rocky, dej koleje dohromady, co nejrychleji to jde. Rable, jdeme varovat strojvůdce. Jasně! Zastavte vlak! Koleje jsou rozbité! To ne! Myslím, že to nestihnu včas! Mám to! Můžeš vlak pustit. Díky, Tlapky. Viděli jste to jako první. Mocné Tlapky zachránili vlak. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Ale Yumi a pár turistů jsou ve vyhlídkovém autobusu bez volantu, co se vymknul kontrole.
Ach jo. Ach ne. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Vezmeš nářadí a přišroubuješ volant zpátky. A Sky, vezmeš vrtulník a spustíš Rockyho dovnitř střešním oknem. Do oblak a ještě dál! Hele, tlapková patrola! Můžeš, Rocky? Jasně, vytáhni mě, Sky! Vydrž! Děkuju! Rydre, jdu na to! Tohle bude hračka, jen vrátím zpátky volant a přišroubuju ho. Špatná zpráva, volant je na dně zátoky a nevidím tu brzdy. Rydre, autobus míří k řece. Můžu zastavit. Robopse, přivez prosím tlapkátor co nejrychleji k mostu. Zablokujeme ho? Ne, my ho totiž svezeme na zádech. Díky, že jste nás zachránili, byla to skutečně pěkně divoká jízda. Není zač. Kdykoliv máte problém s autobusem, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připravené do akce Rydre Pane. V policejním stylu. Jak víte, královská koťata byla na cestě do města. Byla? Jak to myslíš, Rydre? Ztratila se. Na vyřešení případu budeme potřebovat všechny. Chasey? Jsi policejní pes, takže celou tu operaci povedeš. Rozumím. Chase se ujímá případu velké záchrany. A teď chci, abyste srdečně přivítali nové členy naší kočičí katastrofické party. Proč nejedeme rychleji? Oh, no tak, myciny, teď nemůžete spát. Vy taky, šlechto, přikládat. Zastavte ten vlak, starosto Hamdingre. Fajn, udělám si to sám. Starosta Hamdinger nezastaví. Měl bych nápad. Rocky, Sky, potřebuju, abyste se co nejdřív dostali na úpatí kopce. A ty, Sky, potom spustíš z vrtulníku retarder. Rocky, natáhni přes cestu pro vás a drž se stranou. V skromném městě. Moc děkuji, odvážné tlapky. Není zač. Kdykoliv máte potíže, stačí štěknout o pomoc. Starosta Hamdinger narazil s lodí do ledovce, takže ji musíme opravit, než se potopí, aby se starostka a ostatní dostali domů. Pomoc! Takže na tuhle misi potřebuju Rockyho. Jedeme na zelenou. A Everest. Sníh nebo led, ženu se vpřed! Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak jo, přitáhneme tu loď. Dobře, Everest, musíme spojit náš tlapkátor s tou lodí. Dobrá trefa, Everest. Tak, a teď ji přitáhneme. Můžeš, Robopse? Skončíme se všemi opravami, bude na tom loď mnohem líp. A starosta Hamdinger bude moct odvést všechny zpátky do Adventure Bay. Počkat, kde je vůbec starosta? No, totiž. Ha, jeskyně, vsadím se, že je ten poklad tady.
Počkejte, starosto Hamdingre, opatrně, strhnete tím lavinu. Byl jsem už tak blízko, už jsem to cítil. Tak, to by mělo stačit. Můžete vyrazit na cestu. Rajdre, díky, že jste nás nenechali v brindě. Žádný problém. Kdykoliv jste v maléru, stačí štěknout o pomoc. Co je to za zvuk? Já nevím. Je, tady je můj dron. Ten ovladač pořád nefunguje, jak má. Trochu zesílím signál a... Jo, super! Dokázal jsi to? Jo, dokázal. Juhu! Ha, ha, ha. Jo! Ne! Moje rolba! Stůj! Jede sama od sebe! Splašená rolba! Ovladač teď funguje parádně. Ne! Everestina rolba, ale kde je Everest? Jsem přímo tady. A oba jsme dost unavení. Ahoj. Svezu tě čtyřkolkou, Jakeu. Naskoč si Everest. Díky. Tak jo, kamarádi, za sněžnou rolbou. Rable, předjetí a použij pytle jako bariéru. Jasně, Rajdre. Díky za svezení, Rable. Žádný problém. Ne tak rychle, rolbo. Výborně, Rable. Omlouvám se za ten zmatek, co dron napáchal. V pořádku. Když se ovladač vymkne kontrole, stačí štěknout o pomoc. Ten vítr pořádně fučí. Jsem ráda, že dnes budeme vevnitř. Farmáři ale. Mám tu potíž s panikářským čuníkem. Korny utekl, vyděsila ho bouře. Pomůžeme ho najít. Korny! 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 Tamhle je! Rajdre, vidím Kornyho, je v rokli. Jdeme! Tady je! Výborně, kdyby něco, budu poblíž. Chasey, slezeme dolů. Přísavky! To nic, Korny. Budeš pryč, než dvakrát zavrtíš ocáskem. Tak jo, hurá domů. Korny je velmi neklidný. Sky, spust podvěs. Mám ho. Neboj, Korny. Pomůžeme ti vrátit se domů. Už můžeš, Sky. Vyrážíme, Korny. Rajdre, ta bouřka je přímo nad Adventure Bay. Sky, nechci, abys kolem bouřky létala. Vezmi to cestou přes hory a zátoku. Tak jo, Korny. Bude nám to trvat trochu déle, ale domů se dostaneš. Za okamžíček jsme doma. Teda pokud najdu farmu. Paráda. Hlavy vzhůru. Nejsou to krávy? Jo. Osvětlují cestu. O, tady je můj malý Korny. Jsem rád, že jsi v pořádku. Díky, že jste mi ho vrátili. Díky vám všem. Žádný problém, ale. Máte-li potíže, stačí o pomoc. Není zdaleka tak talentovaný jako já. Že, koťata? Ale každý může hrát překrásnou hudbu, když má takovou kytaru. To je ono. O, moje kytara je pryč. Musíme ji najít. Zavolám tlapkovou patrolu. Ne, co to děláte? Nechcete slyšet mou báječnou hudbu? Vraťte se i svojí kytarou. Tamhle je.
Balvany! Mám ji! Oh, kytaro! Tak strmý kopec nevyjedu. Vyběhneme ho. Zavolám posily. Sky, potřebujeme vzdušnou pomoc. Jasně, Rydre. Do oblak a ještě dál. A je. Zachytil jsem vůni kytary. Je uvnitř té klády. Vytáhnu ji drapákem. Hap, drapák. Kytaro! Gustavo! Pomoc! Nechtěl by někdo svést? Hap, postroj! Jste v pořádku, Gustavo? Ale jo, díky, Sky. Ale kytara je pořád uvízla v té kládě. Ne na dlouho. Hop, drapák! O, tady jsi. Díky, Tlapková patrolo. Tlapky připraveny do akce, Rydre. Pane! Díky, že jste přiběhli. Někdo sebral Yumi všechny sklenice s medem. I její včelín. Celý včelín? Co? Neuvěřitelné! A ten zloděj taky rozbil plot. Yumina zvířata se rozběhla do polí. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Vezmeš si speciální brýle a dron a najdeš med i včelín. A Rockyho. Ty opravíš plot a my zatím naženeme zvířata zpátky. Odvážné tlapky už se ženou! Rocky, jdi na to a já se postarám o zvířata. Dobře, že tady mám plaňky. Megafon. Chro, chro, kvík. Čuníci, čuníci. Ty taky, pojď sem, kravičko. Dobrá práce. A teď najdeme med i včelín. Ty včely obsadily mou skrýž. Včelkám se líbí květina na starostově klobouku. Sbírají nektar a z nektaru pak dělají med. Vím, komu zavolám. Ahoj, Rydre, co je? Sky, potřebuju, abys vylákala včelky ze skrýše. Jasně, do oblak a ještě dál. Včelky, mám pro vás kytičku plnou nektaru. A teď je odveď zpátky k Yumi. Rozumím. Včelky se stěhují, aby mohly vyrábět med. Mňám. Díky, že jste ten med našli. I můj včelín, i mé včelky. Kdykoliv máte problém, stačí bzzz o pomoc. Jste schovaní, už jdu. Vidím vás. Nikdo tu není. Vy se umíte parádně schovávat. Promiň, Garby a jehňátka. Za chvíli vám dám večeři. Je čas znovu naplnit kyblík. A je, z rovinka uletěla střecha mého sila. A teď mi hladoví ptáci snědí všechnu kukuřici. Nechte jí být. Volají své kamarády. A já zavolám odvážné tlapky. O ne. A teď jsem přišel o další. Odvážné tlapky, právě včas, abyste zahnali ty odvážné vrány. Teď tu střechu musím opravit, než ji vrátíme zpátky. Chasey, vezmi si megafon a křikni na ty ptáky. Megafon. Kšá, ptáci, kšá. Nechte to silo na pokoji. Ano, a ty taky, racku. Výborně, Chasey. Pokračuj. Díky, Rydre. Dobře načasované. Střecha je spravená, vrátíme ji na místo. Tak jo, Sky, odnes tu střechu zpátky, kam patří. Jdu na to, vršek sila. Jedna střecha už se nese. Oho, výborně, Sky. Super. Děkuju vám, tlapky, a teď můžu do sila uložit zbytek kukuřice. Když někdy silu spadne střecha, stačí štěknout o pomoc.
Je, kdo chce k večeři kukuřici? Mám jí spoustu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Turbotovi jsou v nebezpečí, tlapky. Sedí na hřbetě triceratopse. Pořádně divoká jízda. Na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. A Rexe. S velkou těno radostí. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Toho nech nás, létající ještěrko. Chasey, odpoutáme pozornost. Ruff. Odpalovač. Sky, máš šanci. Chyťte se po stroje. Ty běž první. Díky. Jeden dole, tak ještě jeden. O, jemine, o, splašený dino. Rychle, jsem popasa v dechtu tady. Robopse, spusť dolů z dinotlapkátoru podavač. Rexy, ty uklidni triceratopse. Spolehni se. Jen klid, dostaneme tě ven. Tak se připrav, cvalíku. Vytáhni ho. Výborně, a teď francoáze. Dinodrapák! Merci, Rexy. Robopse, vytáhni je ven. Zachránili jste nás před prehistorickým nebezpečím. Není zač. Kdykoliv máte prehistorický problém, stačí štěknout o pomoc. Vítejte na ornitologické soutěži tady v Adventure Bay. Já se k těm úžasným letcům potichonku připlížím a potom je vyfotím. Připravit? Pozor! Teď! Mandelík modrobřichý. Oh, hnízdo. Fotka ptáčat bude rozhodně skvělý úlovek. Aha, a teď pošlu zbytek fotografií paní starostce Goodwayové. Radši zavolám tlapkovou patrolu. Vysím nahoře, odvážné tlapky. Hned vás sundáme, abyste mohl pokračovat v soutěži. Žebřík! Kapitáne Turbote, můžete slézt? Bohužel na něj nedosáhnu. Pomůžu vám. Uf, jsem v pořádku. A ptačí maminka taky. Já, hnízdo. My se o to postaráme. Tak pojďte dolů. Rocky, najdi něco, co poslouží jako nové hnízdo. Pro jednoho odpad, pro druhého poklad. To nic, ptáčátka. Mám pro vás krásné pohodlné hnízdo. Skvělá práce, Rocky. Teď dostaň hnízdo na bezpečné místo. Třeba tam. Drž se, Rocky. Tak, prosím, ptáčátka. Bude se vám tu líbit. Myslím, že to bylo v ptačí řeči, děkuju. Uf! Mocné tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Starosta Humdinger nějak vytvořil řadu superklonů sám sebe. To je celá horda Humdingerů. Klony unesly Katyin salon a Katie a Kali byli uvnitř. Mocný Chasey. S pomocí své superrychlosti doženeš Humdingery a zastavíš je. A mocný Rable. Využiješ své síly a přivezeš zpátky Katyin salon. Mocné tlapky už se ženou! Cesta z kousků té ztracené budovy. Chasey, sleduj ji a pokus se je dohnat. Jestli to dokážeš, sleduj mě. Zastavte se, starostové, a položte ten salon na zem. Jej, to je výška. To ne. Hopla,
Katie, jsi v pořádku? Chce to další mocné tlapky. Maršle, potřebujeme tě ustržet. Jsem připraven na žhavou záchranu. Jsem tady, Ryder. Fajn. Mocné tlapky, je na čase se super nabít. Jasně. To jo. Jsi síla. Maršle, musíme nabít super skok, abychom Katie z Kali vysvobodili. A hned. Jdu na to. Maršle, dostanu tě pryč. Pevně se drž. Díky. Ojeje. Chasey, nadzvukový štěkot. Dostaň ten salon ven. Chyť ho, Rable. Díky za všechno, Ryder. Není zač. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Díky, že jste tady. Budeme potřebovat něco super rychle postavit. Kapitán Gordy se dostal mimo kurz. Musíme mu pomoct bezpečně přistát. Je zapotřebí, aby mu tým postavil přistávací plochu. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Jdeme na to! Můžeš se na nás spolehnout. Celý tým povede zkušený stavitel. Rubble se svým dokonalým stavebním strojem. Odvážné tlapky už se ženou. To ne. Gordy má přistát tady, ale není tu pro přistávací plochu prostor. Je to moc úzké. Když to nejde do šířky, co do výšky? Co chceš postavit, Rable? Věř mi a drž se mých instrukcí. Nejdřív rozebereme starou přistávací plochu. Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Zumo, navrtej ty sloupy tady. Ryder a Chasey. A teď ty sloupy pěkně uložíme. Oh, vidím Gordyho loď. Musíme si pospíšit. Kapitán Gordy na nás spoléhá. Rable, to je nejlepší přistávací plocha na světě. Rablova fešácká skluzavka. Už je tu! To je ono! Perfektno! Ryder, ozvi se, prosím. Je Gordy v pořádku? Nebojte, právě bezpečně přistál. Díky, Ryder, vše je zachráněno. Rable si zaslouží velký dík. Ještě jednou díky za chlapa. Naschle. Asi mám chleba v hlavě, protože cítím jeho čerstvou vůni. Co se to děje? Pozor, letí přímo na nás. Sky, stádo kraviček nám létá s farmářským domem. Přileď s vrtulníkem a rychle. Do oblak a ještě dál. Ryder, už ten dům vidím. Sky, můžeš zařídit, aby krávy i s domem přistály? A máme tu další konzumenty, Ryder. Kša, kša. Betty, no, ztrácíte výšku. Musíme se připravit na nouzové přistání. Chasey, dostaň všechny z ulice. Rocky, připrav přistávací dráhu. Provedu, Ryder. Skvělá práce, tlapky. Tak Sky, a teď s nimi pěkně měkce dosedni. To ne! Skvělá práce! No, Ryder, musím vám ze srdce poděkovat za tu nejodvážnější záchranu, co jsem kdy v životě viděl. To nestojí za řeč, farmáře, ale kdykoliv vám obří buchník odnese váš vysněný dům, stačí štěknout o pomoc. To se mi zdálo. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Díky, že jste tady. Paní starostka, Čikoleta,
Turbotovi a Danny. Jsem odvážný, Danny X. Spadli do kanionu vysoko v horách. Sky, vezmeš si tlaptulník a odvážné tlapky a na téhle misi je povedeš ty. Ano, do nejvyšších oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Rocky, pomoz Dannymu z toho ledovce svým drapákem. Rable, seskoč dolů k Turbotovým a já ti podám lano. Jo, super padák. Drapák. Jo, ahojky. A teď už rychle do tlaptulníku. Juhu. To je tak extrémní. Krása. Ne, ten člun se hýbe. Sky. Starostčin člun dlouho nevydrží. Marshle, Zumo, musíte paní starostku vytáhnout na plošinu. To klouže. Paf, kruh. Mám ho. Výborně, tlapky. To je pěkný úsměv. A ten impozantní výhled. Díky, Sky, a tlapkám. Kdykoliv máte problém na výletě, stačí hav o pomoc. A teď prosím pozor, zatleskejte kočičí partě. Až budete v nesnázích, stačí mňau a zachrání vás. Zase ta koťata. Ale Adventure Bay se pomoc hodí vždycky, ne? Jen se neboj, Chasey. Tlapková patrola bude pro naše město vždycky na prvním místě. Ovšem nenadlouho, když je budou moje koťata předhánět. Díky, Rajdre. Na zahrádku pořád padají zbytky jídla. Rajdre, na střeše je kotě a něco hází dolů. To asi ne. To nemůže být kotě. Já to věděl. Starosto Hamdingre, to vy jste nastražil všechny ty lumpárny, že ano? Koťátka, jdeme. Pa, pa. Ča, ča. A nic nevidím. Otravní radci! Pane starosto, jste v pořádku? Pomoc, koťata! Mňoukám přece o pomoc! Myslím si, že teď nemají čas. Sky, potřebujeme záchranné lano. Už letím! Děkuji vám, patrolo, že jste mě i mou partu zachránili. Není zač, starosto Hamdingre. Kdykoliv je potřeba, stačí štěknout o pomoc. A pokud to nezabere, tak prostě křičte. Dneska to bylo parádní, tlapky. A zítra si ten kovbojský den pěkně užijeme. Já budu fandit. Jíháu. Nestalo se snad něco u pašíků? Jejda, je náměsíčná. Au, uvízl jsem. Radši zavolám odvážné tlapky. Díky, Rable. Co vaše noha? Trochu odbahná, ale v pohodě. Tady, tlapky. Rable, pošli sem balíky slámy, aby ji chytili. Tamhle je. Chasey, teď míří k Oscarovi a Čikoletě. Jasně, Rajdre. Sky, letecká podpora. Musíme ji udržet od kraje, než dorazí Sky. Chasey, vylez tam. Přísavky.
Paní starostko, stát! A mám vás! Promiňte, uniklo mi něco? Měla jsem super sen. Zdravím, pane Portre, co se děje? Přijďte, prosím, můj nový robot se asi pomátl, začal zběsile uklízet. Mám strach, že způsobí nehodu. Jen klid, pane Portre, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Uklid. To je děs. Chasey, rychle, vezmi kužely a megafon a pomoz řidičům. Kužely! Tak jo, panstvo, tudy prosím. Roky, potřebujeme nové čáry a značení. Zvládneš to? Has, drapák! Paní starostko! Oh, prosím, pomoc! Oklid! Oh, to je robot pana Portra! Chce mi vzít můj speciální talíř, ale mě už dochází ne! Už frčíme! Je, tak tohle dělá se všemi těmi talíři. Musíme je sundat, ale nejdřív je třeba zjistit, jak ho zastavíme. Mám jiný nápad. Robot chce jen čistit věci. Takže když se umažeš, přijde za tebou sám. Co ty na to, Roky? Pro záchranu cokoliv. Snad to zabere. Pouklid. Zabralo. A šroubovák. Výborně, Roky. A teď vrátíme ty talíře majitelům. Děkuju, tlapky. Už mám zase svůj talíř a teď se to hodí nejvíc. Když je čas na oběd. Tlapky připraveny do akce, Rajdre. Pane, máme úkol na Jakeově hoře a hodně to spěchá. Zlatokop Otis se řítí dolů na důlním vozíku. Jejda! Musíme ho zachránit a zastavit vozík dřív, než havaruje. Na to budu potřebovat Everest. Ty si vezmeš rolbu a pomocí drapáku dostaneš Otise z vozíku. Hrable, ten vozík by mohl narazit do Otisovy chaty. Vezmeš si bagr a nahrneš tam velký kopec hlíny, o který se vozík zastaví. Tamhle je Everest. Drapák! Tlapková patrola! Mám vás! Dobrý postřeh, Everest. Hlavně, ať ti to zlato neujede, prosím. Rable, připrav se. Důlní vozík míří k tobě. Už je tady, Rajdre. Doufám. Zlatoušku? A je. Everest, valoun míří dolů z kopce. Zlatoušek se vrací. Rozmáčkne nás, když sebou nehodíme. Maršle, rychle jeď na břeh řeky dole pod kopcem. Držte se, Otisy! Vyšlo to, Rajdre. Za to bobři budou mít potíže. Pospěš si, Maršle. Použij vodní děla a udělej před bobry bahno, aby se valoun zastavil. Jasně! Jsem odvážným tlapkám náramně zavázán, že zachránili ten největší poklad na světě. Tenhle zlatý valoun? Ne, mého přítele bobra a jeho bobří rodinu. Everest, copak? Pan Vingnat dal do chaty strejdy Otise chytrý systém a teď jsou zamčeni uvnitř. To není dobré. Už jsme na cestě. Žádná chytrá chata neodolá naší tlapce. Haló, tady jsou. Maršle, vytáhni žebřík tamhle. Jasně. Haf, žebřík. Tak, Roky, běž a vlez dovnitř. Tahle tlapka už šplhá. Už jsem tady. Díky, Otisy. Teda, je tu horko. Kde je ovládací panel? No, je to spíš nezvládací panel.
Odstraním předek, abych se podíval, jak to vypnou. Haf, šroubovák! Opatrně, dal jsem tam protiotočnou volbu. Hned to zruším. Počkat! Aktivován dovolenkový režim. Všichni jeďte za tou chatou. Musíme tu chatu zastavit. Hele! Everest, použij kotvu a zpomalí. Hop, kotva ven! Mami! Super, teď šlápni na brzdu. Zaber, teď! Doufám, že jste si užili dovolenou. Tím vylepšením jsem vám málem schodil chatu z útesu. A vůbec nevadí. Pravda je, že se mi líbí i bez těch chytrých udělátek. Zachránili jste mi můj netechnický domov. Děkuji vám. Není zač. Když je vaše chata moc chytrá, stačí štěknout o pomoc. Tlapritíři připraveni do akce. Pane Ryder, pane. Tráp a Jiskřík rozbili most a královský kočár se nemůže vrátit do hradu. Takže na tuhle misi budu potřebovat Rockyho. Jedeme na zelenou! A Rabla. Rabl už se žene. A budu potřebovat i vás ostatní. Jde se na to! Tak jo! Bezva! Tlapritíři už se ženou! Tak jo, nejdřív musíme opravit ten most. Rabl už se žene! A Rocky, vytáhni ty rozbité kusy mostu ven z vody. Hned to bude! Kost Excalibur bude moje. Sám ji neochráníš, Chasey. Haf, kleště! Vyšlo to! Vyšlo to! Chasey, jste všichni v pořádku? Neboj, Rydre. Princezno, teď když má dráp Excalibur, je královský rytíř on. Pokud ho nezastavím. Dobře, sire, Chasey. Tak jo, kleště, položte tu kost jemně dovnitř a... Ne! Rydre, ta kost je falešná. Hej, Jiskříku, chceš si hrát na aport? Wuf! Odpalováč. Wuf! Dračí síť. Mám tě. Tlapritíři, děkuji. Zachránili jste nás. Kdykoliv máte rozbitý most, stačí štěknout o pomoc. Tlapritíři připraveni do akce, Rydre, pane. Musíme dostat laskonku z Jiskříkových zap. Mama! A opravit dráhu turnaje. Takže na tuhle misi potřebuju... Sky. Tlapritíř letí do oblák. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva! Tlapritíři už se ženou! Díky, že jste tady tak hrozně rychle, tlapritíři. Sky, už jsi něco zjistila? Zatím po drakovi i laskonce ani stopa. Hledej dál a jak něco zjistíš, dej nám vědět, prosím. Tady je to ulomené. Mám v autě něco, čím to hned spravím. Pro jednoho odpad, pro jiného poklad. Skvělá práce, sire Rocky a sire Rable. Sky, už vidíš toho splašeného draka? Našla jsem Jiskříka, ale létá jako pominutý. Nemůžu se k němu dostat blíž. Zkus ho nějak zaměstnat, Sky. Můžu si je půjčit, prosím? Díky. Jiskříku, nedal by si tady ty dva obří marshmallowny? Pojď si pro ně. A mám tě. Oh, jo. Děkuju,
Rajdre a Tlap rytíři, zachránili jste dnešní rytířský turnaj. Není zač, výsosti. Kdykoliv vám drak zkazí den, stačí štěknout o pomoc. Rajdre, jsem ráda, že jsi tu. Nemůžeme najít naše kozy. Naženeme je zpět a taky opravíme bránu. Že, Roky? Ano. Haf, haf. Šroubovák. Ohrada pro prcky je hotová. Jedeme. Paní starostko, co pak? Jumina kůzlátka mi právě rozžvíkala plážovou deku. Jsme na cestě. Tlapky, kozy jsou na pláži. Musíme je nahnat k sobě. Jasně. Pojďte, kozičky. Teď je mám na voru. Bezva. Ale kdo má ten vor? Co? Přišel odliv a odnesl je. Přesně tohle jsme nechtěli. Starostka řekla, že ti lumpové jsou tady. Tak kde jsou? Vydali se na plavbu? Potřebujeme vodního záchranáře. Jo. Jdu na to. Pomoc je tady, kůzlátka. To ne. Rajdre, rozkousali vor a klády plují každá jinam. Co mám dělat? Musíme najít způsob, jak ty klády spojit. Oh, běžící kozy, jako na Joze. Kůzlátka, běžte! Jde vám to skvěle. Ještě odtlačím vás na pláž. O, prckové moji, díky, Tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém s kůzlátky, stačí štěknout o pomoc. A tahle malá unavená kůzlátka půjdou domů. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Zdá se, že Helze Humdingerové zmizela dodávka. Takže na tuhle misi budu potřebovat špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A Sky. Haf, do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné Tlapky už se ženou. Rajdre, už to auto mám a neuvěříš, co dalšího vidím. Obří gumítkovou sochu, co vypadá jako starosta Humdinger. Jedeme tam. Starosto Humdingere, pojďte dolů. Nevěřím svým očím. Hamigu, mítku. Sky, potřebuji, abys sundala starostu Humdingere z té sochy. Postroj. Skvělá práce. A teď ho snes. Socha se určitě srazí s těmi sloupy. Musíme z ní starostu Humdingera sundat. Vzal jsem z centrály tohle. Třeba by se to hodilo. Zumův nafukovací člun. Honem. Tak jo, Maršle, budeme potřebovat tvou skvělou mušku a taky malou pomoc od kamarádů Racku. Rajdre, moc ti děkuji, že jste mi zachránili gumítka, kterého mám ze všech nejraději. Není zač, paní Humdingerová. Kdykoliv vám uteče obří hamy gumídek, stačí štěknout o pomoc. Farmáři ale, farmářko Yumi. Poslyš, Ace, můžeš dneska ve 3 hodiny přijít na náměstí? No, šla bych ráda, ale nemůžu. Ale musíš! Chci říct, jak to? Nemám auto, letadlem tam nemůžu. Na náměstí není přistávací dráha. Neboj se, Ace, dostaneme tě k tomu Budeš překvapená, jak tě tam dostaneme. Dobře, díky. Takže ve 3. Tak se měj, pilotko. Teda. Všechno vypadá fantasticky. To ne, zapomněli jsme na dárek. Musíme něco vymyslet, než sem farmář Al a Yumi přivezou Ace. Co? Já jsem dostal skvělý nápad. Proč scháníme Ace dárek na ostrově odpadků? Když jsem tady byl naposledy, viděl jsem něco, co by bylo perfektní. Kde to? Tamhle.
Můžu ho opravit, aby bylo na oslavu připravené. Zvlášť, když mi všichni pomůžete. Krásné barvy, Maršle. Výborně, Tlapky. Já mám nápad, jak to ještě trochu vylepšit. Hef, potřebuju tvou pomoc, Roky. Oh, už je skoro čas. Zajímalo by mě, proč je to tak důležité. Ať je to cokoliv, musí to být něco party speciálu. Chci říct speciálního. Překvapení! Všechno nejlepší! Pánečku, to je pro mě? Jo, Tlapky ti ho opravili. Honem, musíme to parádní auto projet. Teda, to je nejlepší dárek na světě. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Balón cestovatele Trevise nabral loď a silný vítr je pak odnesl až daleko do horké pouště. Takže tu loď musíme dostat zpátky na vodu? A taky Trevisův horkovzdušný balón, ale do vzduchu. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Vezmeš nářadí a postavíš velký přívěs, abychom na něj loď naložili. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné Tlapky už se ženou! Rocky, pusť se do výroby přívěsu. Jasně. Teď musíme ten vyfouklý balon proměnit v plachtu. Rable, Zumo, jedeme. Přívěs na loď je připravený. Ta loď má parádní novou plachtu. Výborně, Tlapky. Jsem opravdu zvědav, jak tu loď teď naložíte. Rable, nahoď motor a začni tahat. Jo! Jo! Tato pouštní bárka je připravená na spanilou jízdu. Trevisy, kapitáne, vydržte, zvedáme plachty. A vzhůru do Adventure Bay. A jste zpátky na svém, kapitáne. Díky. Z té divoké jízdy má sezónní námořník písečnou nemoc. No, měl bych otázku, jak dostanu ten balón zase do vzduchu? To nebude pro Zumovy vrtule problém. Vypadá to, že jsme připraveni vzlétnout! Díky za pouštní záchranu, Tlapková patrolo! Není zač! Kdykoliv zabloudíte špatným směrem, stačí štěknout o pomoc. Opatrně, ta čočka je čistá a bez jediné vady, tak ať to tak zůstane. Ale ovšemže, díky krásné nové čočce bude světlo tvého majáku ještě jasnější. Da! Když se podíváš zkras, milý bratranče, dělá legrační obličeje. Tak tu čočku naložíme. Fajn, můžeme vyrazit na ostrov a jeď rychle. Ne, to těžko. Pojedu pěkně hladce a pomalu, ať je čočka v bezpečí. Jejda, ty klády začínají hořet. Šlápnu na brzdu. Oh, zasekla se páka. Potřebuji pomoc. Nemůžu zastavit. Tak jo. Musíme ty klády uhasit, ale nejdřív zastavíme vlak. Dobrý plán, Maršle. Rable, popadni vlak drapákem. Zastavíme ho s pomocí brzd. Teda, vlak jsem ještě nikdy nechytal. Drapák! Bezva, brzdy! A teď je uhasíme. Paf, auto s vodním dělem. Skvělá práce, patrolo! Žádný problém! Není zač! Jejdo! Jste v pořádku? Co je to za rámus? Rybníček, kam zmizel? Zavolám odvážné Tlapky. Co je to za zvuk?
Tady. Voda musela utéct tímhle kanálem. Vyšleme tam něco malého, abychom se mohli podívat. Špione Chasey, potřebuju tebe a dron. Dron. Bezva. Mrkneme se, kam se dostal. Hele, ten kanál ústí do tunelu. Kam až ten dron doletí, Rydre? Až sem. Dron asi v tunelu narazil na překážku. Myslíš, že stejná zastavila i vodu? Možná. Měli bychom to prověřit. Zumo, podíváme se do toho tunelu. Super! Když odstraníme pár prken, voda začne znovu téct. A pak se ten rybníček znovu naplní. Dobrý nápad, Rydre. Opatrně, aby se voda nevylila všechna najednou. A teď rychle pryč, než se tunel zaplaví. Já! Juhu! Žádný strach, kačenky. Rydr vám rybníček zase naplní. Juhu! Seznamte se s novou krávou. Pro pána, to není luční kráva, to je mořská kráva, kapustňák. Budu ji říkat Mindy. Kapustňák Mindy. Je roztomilá, ale farma není místo pro kapustňáka. Potřebuje místo, kde může plavat a cítit se volná. Kapustňáci žijí v mokřinách a čím dřív tam budeme, tím líp. Bažina je na druhé straně kopce. To ne, nádrž. Rable, musíš toho kapustňáka zastavit. Jasně, Rydre. Pozor! Mindy je v pořádku. A je, ta nádrž je praskla. Musíme Mindy dostat do přírody, jak nejrychleji to jde. Mindy, jsi doma. A právě včas. Otočíme auto a najedeme blíž k vodě. Rydre, to bude mnohem těžší, než myslíš. Sky, poletíš k vodě. Musíš kapustňáka zvednout. Do oblak a ještě dál. Hrozně se vrtí, Rydre. Chasey, je potřeba držet jí dál od krokodýlů. Jsem o krok před tebou, Rydre. Ruff, cíť. Pobřežní hlídko, už letíme! Ují! Teď můžeme s touhle superlodí vyrazit. Jakmile najdu startovací knoflík. No. Postarej se, aby ten robopes zůstal dole. Arr. A problém byl právě vyřešen. Který z těch knoflíků se... No, u všech mořských děsů. No, vyplouváme! Našel jsi hlídkovou loď? Zatím ne, Rydre. A navíc se někam ztratil Marshall. To ne. Zkusím se s ním spojit. Rydr volá Marshalla. Kde pak jsi? Jsi tam? Neodpovídá. Možná tu známku neslyší. Oh, je perfektní. Šupsní do mé nové truhly pokladu. Robopse? Já. Tady je plán. Schováš se za sud a já odvedu Sida z můstku. Ty se vplížíš sem a převezmeš loď. Utíkáči, co to děláš? Vodní dělo! Voda! Promiň, ale mám trochu problém ho vypnout. Tak ho vypnu já! To je hlídková loď. Tak a jdeme na to. Držte se plnou parou vpřed. Koukej to dělo vypnout.
Co to zase je? Sidé svožbakle, přebíráme zpátky loď. Rajdre, tak strašně rád tě vidím. Posílám těsto na pizzu. Pizza skvělá a jak létá. A teď omáčku. A hodně síru, když dovolíš. A teď ji dát péct. Horká pizza už se nese. Voní přímo pizza delikátně. Hned bych si kousíček dala. Ještě je ale nemůžeme sníst. Musíme udělat největší pizzovou věž kvůli fotce v knize rekordů. Vidíte? Pizzová věž? Tu trofej vyhraju já, že tětičky? Já se tak těším. Porodce tu bude každou chvíli. Bude nadšený, až uvidí naši pizzovou věž. Říkal někdo pizza? Tohle je nejvyšší a nejúžasnější pizzová věž na světě. Já myslel, že rekord zlomíme my a vyhrajeme trofej. Taky ano. Rekord se přizná jedině Adventure Bay. Na to nespoléhejte, starostko, protože Foggy Bottom hraje, aby vyhrál. Ustupte před pizzovou věží Adventure Bay. Oho, uvízl jsem. A teď zase jedu. Pomoc, pomoc, pomoc. Rajdre, prosím, pomoz mu. Ne, takhle ne. Tak už mi někdo pomozte. Sky, vezmi postroj a odnes porodce do bezpečí. Tak to byla rekordně rychlá záchrana. A je to. A tohle je nejvyšší pizzová věž na světě. Jo! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.